Bum. Silnik. Cofnij. Prvě to spadne za chvilku. Na kolence a ti to kapetí to na tričko. Ukousni, ukousni, ukousni. Sofie. To jde, ne? Co bude za chvilku? Zůstaň na travě, no, Sofia, ti to nepadá na cestu. Tak, a teď olízni špilku a už to je. To nevadí, to už jsme.